Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska tady máme Roblox a jdeme hrát nějakou minihru. Jakou třeba jakou? Dáme tady to. Cože co lidi, líbí se vám? Teďka je první video z Robloxu, takže pokud se vám bude víc líbit Roblox, tak ho budu točit častěji. A pokud Minecraft, tak ho budu ještě víc otočit, takže nebojte se mi napsat. Lucky block. Teďka se to otočí za chvíli, už točíme minutu, tyjo. Jenom počkejte. Co mám? Jdeme někoho úplně sejmout. Co tam na tom? To ne, asi ne. Já doufám, že tady někdo bude. Lidi, on tady někdo není. Tak asi nejde tím, já jdu do prostě. A už se dále. OK, toto jsem teda nečekal. Máte ještě větší meč jako já, hm? Bojíte se, co? Okay, jo. Já jdu na trubku. Můžu se podívat trošku k němu. Se malinko podívat, já to tady nějaký hájí. To nejde vyjít. A to nejde vyjít. Tak vidíte se? Já to je natáčím! Lidi, jo, jdeme se. Umluvám se. Ty vodě! Lidi, jestli ho zabijeme. Ne, prosím, ať nás ho zabije. Ne. Oh, já jsem dal double kill. Easy. Aha. Tak někdo jsem dal ze zádu, tak nic.
der Mörder aus. Lucky Boo! Ja, gut, ich bin eine Mutter. Nejsem kopírák, protože to točil Rider, to točil já a já nejsem kopírák, takže to nechci hrát. Ty jo. Omlouváme se, že já za menší lagy mám to v nabíječce a ještě natáčím k tomu. Takže to strašný. Když tak další díl bude Minecraft? No, možná jo. A možná si, možná to bude něco i s takovou koulí, která padá dolů, nesmí se dotknout červeného. To bude jakýkoliv barvu, to je jedno. Jaký dáme dál? A jich nebude vůbec, moc lidí to totiž nehraje teď. Protože už večer, točím to v noci a je to, dneska je 2018 a je 17. listopadu, je 17. listopadu a je večer, ty vogy. Tak to je lipovka. To je vylepšení, ne? Tam to je lepší, ne? To si jdu zahrát, tohle nikdo nehrál. Granny nikdo hrál? Jo, to hráli. Hodně lidí. Jinak ta webka se mi nepodařila nainstalovat, takže je to jedno. Bude to bez webky, ale aspoň natáčím videa. Lepší než nic. OK. Už točíme 8 minut. A 25 vteřin. Je to fakt super. 35. Takže, jo, už tam jsme. Co to je? Co to je? Co to je? Stop it!
Ty to ucpal, va super. Se no, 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 se no